Ahoj, lidé dobří. Os už hrabe. Pojedeme. Tentokrát jinou lesní cestou. Tamhle už to prosvítá. To vede k polím a lesy budou jenom po pravé straně. Tamhle už prosvítá pole. Oře jsem zaparkovala a jdu se projít trošku po lese. Co zvládnu? Já to mám ráda, tak aspoň chvilenku. Udělalo se krásný počasí. Nádherný vzduch, ani horko, ani zima, přesně akorát. Luxus. Zase jsem odbočila ze silnice, že se budu projít. Tady mě chytá rostlinstvo. A tady je to úplně jako kdyby prales. A tam je procházka, taky nebude dlouhá. Můj stroj nebude čekat dlouho. Ale projít se musím. Zase jsem dojela k jinému lesu a hned na kraji mě zdraví. Krása nesmírná. Podívejte. Strouchnivělý pařez. A na něm houbičky, ale tahle se mi líbí ze všech nejvíc. No to se mi to tak líbí. To mám na přivítanou od lesa. A já za to děkuju. A to mám moc ráda, takovýhle věci. No a dívejte. O tři kroky dál. Sice uchomůrka a hned za ní druhá. No ale řekněte, nejsou krásné obě dvě, jak jim to tu sluší. Tak tady v tom lese je úroda uchomůrek. Koukejte na ní na holku. Taky pěkná. Tak teď už jsem otočila k domovu. Jedu pomalonku a koukám do pankrejtu. Vidíte ty kola takhle z vejšky? No, jedlí to není, no. Ale hezký to je. Tak, jsem doma. Příjemně unavená. Tak si udělám presíčko. Já tam do toho hrnečku nevidím. Tak. Už tam jede presíčko. Pěkně napěněný presíčko. No, už to kape do odkapávače, to jsem nechtěla. Já jsem chtěla, aby to kapalo takhle do té konívky. No,
To jsem prostě nedomyslela, ale nevadí. Napěněný presíčko čeká a já si dám relax. Lidé dobří, ahoj.